Ja, jo, nachádím. Nebo odbyt na záchod. Ještě učí ráno, jak minule. No. Ježišu, moje. Proč to neřekneš dřív? Víš, že to ještě rozepnu a rozšroubujem, tak to je hrozný. A tak mi to nemusíme dávat přes hlavu. Zvedni ju, ponech. To se počurá kalhoty. Čurej. No. Ono se to nemusí přes hlavu dávat. Za ní to oblečeš a hotovo. Jsou venku, pojď. Ježiš, ty jsou hezky, podívej. To jsou hezky vidličky. Jsou hezky? No neplavou, teď jsou tamhle. Nekop do toho, nebo ti dám na zady. Na, tady si je. Pěkně spůj u nás. Dívej, skáči do vody, tajme otázku. Dívej se tam, doprava. No, já už umím. Čím můžeme vodě? Podíváme, jak plavou. Tak, jdeme dál. Ano, vidíš, to skrýtka, ona na tebe koukala. No, vidíš. Tak to jdeme dál. Podívej, už jsou venku, jedna a druhá, už jsou venku. Už zase utíkají na sludičko. Podívej, už tam nejsou. Už tam nejsou, Natálko, vyšlivé. Jsou tamhle nahoře. Teta je pod tím, Janíčka. Jsou nahoře. To je Natálko. Pojď. Natálko, jdeme. Pojď. Tamhle kojka, hlavička.